Smaženka je starý recept jak Metuzalem, ale furt dobrý jak svině. Jestli jsi myslel, že smaženka je nějaký dojemný příběh o dívce z Ústí nad Labem, tak si naomilu. Žaneta si ze začátku na smaženku šklebila, ale nakonec to zblajzla jak kobra žavu a malem na mě nezbylo. Čum! Zeber jednu papriku, rozsekej ji jak ninja v Shaolinu a najeb ji do skleněné misy. Dále tam přival 6 lžic seru gouda. Je taky žlutý a fajně chutná. Nakřapej tam 6 vajec ze slepice Aria a přidej popel z dětka z fajného mlínku, který už máš doma. Sůl polského cestaře podle chutě. Teď chechlej tak dlouho, až to bude rozchechlané. Hoho. V kredencu vyhrabej panvicu, která je stejně velká jako tustík. Vidíš? Panvica? Tustík? Kypni na panvicu malinko oleja nebo sadelka a natěpej tam tu směsku z vajec. Na malinkém ohničku se smahni z obou stran a přelož do tvaru měsíčka nad rybničkem. V tustovaču si opič chlebíky a katně je na trouhelníky. Na trouhelníky rozkrajaj i měsíček nad rybničkem a švihni ho na tust. Teď to potří horšticou jak pan a dozdob různýma bebechama. Okurky, cibula a různé kokoťárny, co najdeš v ledniceho vynalezu. Nezapomeň posypat něčím zeleným kvůli komisařům z Michelina a nakonec malinko poděkuj. Hotovo. Budu rád, když budeš video sdílat kamošům a recept vyzkušaj. Velké díky, že mě nominujete do křišťálové pumpy a dáváte odběry na instantním gramu, TikToku, streamu od Seznama a YouTube. Kukni taky do e-shopa, kde mě můžeš podpořit. Mám vás rád jak cip, váš ostravský gastrošef Hirschman Gazda.